Dobrý den. Dnes vás seznámíme s novinkami, které se týkají přijímacích řízení na střední školy. Představíme novou kampaň proti nepřiměřené rychlosti a zavedeme vás za neuvěřitelně vitální dámou, která oslavila 101. narozeniny. Žáky 9. tříd, kteří se chystají na přijímací řízení na středních školách, čekají letos oproti jejich předchůdcům zásadní změny. Díky novele zákona se poněkud zjednodušil způsob přijímání žáků na střední školy. Letos si mohou dát už jenom 2 přihlášky na 2 různé školy, s tím, že samozřejmě jeden zápisový lístek potom po dobrém rozvážení tedy dají na školu, kterou si definitivně vyberou. Mění se i kritéria přijímacího řízení. My v letošním roce v součásti tedy přijímacích řízení je i test znalostní, který budeme dělat prostřednictvím Cermatu. Přistupujeme k tomu jako spousta dalších krajů, to znamená, nemusí se žáci ničeho bát. Je to samozřejmě jenom především zkouška jejich znalostí, kterou by potom měli zahájit to své studium na střední škole a ty své vědomosti rozvíjet. Ta zkouška se týká obecných studijních předpokladů, samozřejmě znalosti českého jazyka a matematiky. A s tím, že je věcí ředitelů jednotlivých škol, jakou váhu tomuto testování dají. Více informací můžete získat na serveru edulk.cz. Liberecký kraj odstartoval kampaň Uber Plyn, která je zaměřená na nepřiměřenou rychlost na silnicích. Na billboardech, v tisku a v rádiu bude apelovat na řidiče, aby zpomalili. Kampaň Liberecký kraj přebírá z Německa, kde se velmi osvědčila. Proč ty důvody jsou jasný? Nepřiměřená rychlost je neustále společně s alkoholem problém na našich silnicích a rychlost nebo následky nepřiměřené rychlosti tvoří zhruba 40% nehod v Libereckém kraji. Momentálně uděláme první etapu kampaně, to znamená, pro tento rok to bude stát zhruba 3 miliony korun a potrvá jeden rok. Po tomto roce my tu kampaň vyhodnotíme a zvážíme další pokračování kampaně. Božena Bradnová z domova pro seniory ve Velkých Hamrech oslavila 101. narozeniny. My jsme přijeli i s panem radním a zodpovědným za sociální služby, panem Petráčkem. Paní Bradnové samozřejmě pogratulovat a popřát je hodně zdraví a věříme, že v dalších letech budeme mít opět tu příležitost a budeme se tady s paní Bradnovou moci sejít při takovéto krásné slavnostní příležitosti. Říkala, že bude malinká slavnost, a ona to je velká slavnost. Teda tam mě tak lácholili, já jsem říkal, no, že potom nejsem pro ty slavnosti. Těch lidí, kteří se dožívají toho věku přes 100 let, není málo. My jsme třeba v loňském roce slavili s panem Arnoštem Slováčkem v našem zařízení ve Sloupu v Čechách 102 let. Bohužel letos už ty narozeniny s tím neoslavíme, protože už se nedožil té 103, ale nicméně těch lidí je víc. Vidíte, že paní Bradnová je stále čilá, je ve formě, veselá. Myslím si, že i pamětí dobře slouží. A myslím si, že je to určitě velice zajímavé a potěšující, když se můžeme tady takhle setkat a poblahopřát jí a poslechnout si třeba některé historky z jejího života. Paní Bradnová v tomto zařízení už je 15 let a je vidět, že se jí tady líbí, že tady je spokojená, aspoň tak soudím z jejího potěšení, když sem přijdu a vidím, že se usmívá, že se jí tady líbí. I rodina je ráda za to, že ty služby, které jí tady jsou poskytovány v tomto zařízení, jsou kvalitní. Já si myslím, že je to i vizitka Libereckého kraje, že dokáže poskytovat velice kvalitní služby. A jaký je recept paní Bradnové na dlouhověkost? Já jsem nepila nic, pivo ne, žádný alkohol jsem nepila, nekouřila. Tak tohle je to. Nadace Pepina, která úzce spolupracuje s Libereckým krajem na projektu pomoci obětem dopravních nehod, předala dar tanvaldské nemocnici v podobě biolampy, kterou využije tamnější léčebna dlouhodobě nemocných. Společně předáváme dar biolampu pro LDNku. Tanvaldská nemocnice je pro nás strategická, protože zde končí spousta účastníků dopravní nehod a já doufám, že ta biolampa pomůže při rekonvalescenci právě těmto účastníkům.
Pro naše pacienty to znamená velké zlepšení, protože při hojení některých ran se tato biolampa využije, takže dojde ke zkvalitnění péče o pacienty a věřím tomu, že řada těch pacientů, kteří budou ošetřeni, budou i s tímto způsobem léčby spokojeni. Stále častěji se diskutuje o kvalitě českých potravin a potravin z dovozu. Lidé v obchodech často dávají přednost výrobkům ze zahraničí, protože jsou levnější. Myslím si, že naši zemědělci a potravináři mají stížené podmínky ohledně oproti sousedním zemím v tom, že zaprvé mají nižší dotace, mají vyšší daňové zátěže, nebo naopak v těch zemích jsou ty daňové zátěže menší. Řada potravinářů měla za povinnost splnit podmínky unijní. Řada podmínek byla zbytečně přísných, jak vidíme dneska třeba některé sousední země, ať to je Polsko nebo Slovensko, u třeba klecového odchovu slepic, neprovedli tyto změny, my jsme je provedli, stálo to přes miliardu korun, dneska blokujeme dovozy vajec, nakonec pak ty vajce tady chybí. Bylo to u řady jiných výrobků, například masných a mléčných a podobně, kdy ti výrobci museli splnit ty přísné limity, museli investovat desítky milionů korun a samozřejmě ta konkurenceschopnost potom byla těžší. Liberecký kraj se snaží regionálním výrobcům pomáhat, i když jeho možnosti jsou omezené. My za Liberecký kraj se snažíme podporovat naše regionální výrobce dle možností a tak, jak to možné je. Každoročně vyhlašujeme soutěž o výrobek roku Libereckého kraje, kde vyhodnocujeme zhruba 40 výrobků a o dožínkách potom letos budou teda v Bílé kostele 1. září tyto výrobce oceňujeme. Na dnech regionálních potravin, které kraj pořádá, navíc lidé mohou ochutnat kvalitní výrobky regionálních výrobců a srovnat jejich chuť s výrobky ze supermarketů. My se snažíme i podporovat regionální výrobce potravin tím, že podporujeme zakládání regionálních prodejen potravin. Je to cesta dlouhá, složitá. Nakonec víme, že do těch marketů a supermarketů ti drobní výrobci se velice těžko prosazují. Liberecký kraj se podílí na přípravě veletrhu cestovního ruchu Region Tour. Region Tour se koná 22. až 24. března od 9 do 18 hodin po tyto dny. Já bych chtěla televizní diváky na tento veletrh cestovního ruchu pozvat, protože tam bude i velmi zajímavý program. Mimo to, že budou probíhat různé workshopy, budou probíhat cestopisné filmy, budou tam i akce pro děti, jako skákací hrad, bude tam skákací boty pro děti a dokonce ty děti budou tam hlídány, takže rodiče si budou moct výstavu prohlédnout v klidu bez dětí. Mimo jiné večer bude koncert Žlutého psa.